tohle bych nesjela, ani kdyby mi dávali ty vole milion. A já už jdu dolů. Tady je nebezpečná, ono když mi to ujede. Já vím. Tak půjde na tebe, ty neuskočíš. Nevadí, já hodím kotoula dolů. No, nebo na tebe třeba. No, nevadí. Tak se budeme kotoulovat spolu. To by si sjela na čtyřkolce. Jo, v pohodě, to bych si jela, Ale na no. motorce blbě, nesmíš brzdit. Už jsem moc klepu, tak já už to vypnu.